Ahoj, jsem Radek Kilevník a v tomto videu vám ukážu, jak se nahrávají CSV soubory z bank do ExitShopu. Nejenom teda bank, jde tady i o zásilkovnu, Frogmana, poštu bez hranic, respektive PPL a tak dále. Dělá se to jednoduše. Věnoval jsem se v jednom videu nastavení stavů, tak si to když tak najdete, nastavte si ty stavy, abyste dali systému vědět, jak má s jakýma objednávkama naložit. A potom je to jednoduchý, přijde vám například ze zásilkovny CSV, chodí jednou za týden, tady ho nahrajete, otevře se vám to okno s načetlýma zásilkama, víceméně to jenom potvrdíte. Například prostě pokud máte Airbank, je tady na to sekce, kde je to sformátované na to CSV z Airbank, stáhnete si tam denní paru CSV, nahrajete sem. Podle nastavení stavu se provedou ty změny ve stavech objednávek. Tady opravdu tohle je tak jednoduchý, nenapadá mě k tomu nic, k tomuhle tomu ručnímu nahrávání CSV, snad jenom kdybyste narazili na nějaký problém, nebo se něco potřebovali přidat, pište, volejte, pomůžeme vám. Nic víc mě k tomu nenapadá, podnikejte naplno.